Svoboda. Volnost. Už naši předkové věděli, co je doopravdy důležité. Za svobodu mnohdy neváhali zaplatit svým životem. S postupem času se však začaly měnit módní trendy. Kdo chtěl jít s dobou, musel svou volnost potlačit. V 60. letech minulého století muži vyhlíželi osvobození v podobě přicházející módy pánských sukní. Režim je ale považoval za příliš dekadentní, svobodomyšlenkářské a prozápadní. Proto se rozhodl udělat s pytlem krátký proces. Odsuzuje se k doživotnímu žaláři v tesilové nohavici! Léta útlaku ale nemohla trvat dlouho. Uprostřed Orlických hor se zrodil hrdina, který se rozhodl osvobodit pytle. Kiltoris. Odezva v podobě celosvětové revoluce na sebe nenechala dlouho čekat. Přidej se k revoluci. Osvoboď svůj pytel. Kiltoris.